Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry tenisty v Topspinu 2K25 a vítám vás krátce před koncem třetí sezóny. Jsme už jenom takovýhle maličký krůček od splnění všech úkolů té mé současné úrovně a můžu se stát vycházející hvězdou, takže uvidíme, jestli to doklepneme do konce sezóny. Všechny vás tady vítám, zdravím. Ještě jednou, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit, díky také za odběry, za členství, mrkněte do popisku videa, tam najdete nějaké zajímavé věci, odkazy a tak dále. No a pojďme se na to vrhnout. Díky ještě jednou všem a právě se díváte na legendární shortky, které jsem odemkl. V minulém díle jsme tam měli upozornění, že tam mám nějaké nevyzvednuté odměny z toho Center Court pasu a máme shortky teda. A bodky, taky legendární. A polokošily celý set asi. To je na Wimbledon v bílém všechno připravené, jenom bych se tam musel dostat. A pak je tady Agassi, tráva 90. leta? Že bychom ho odemkli jako tenistu prostě do nějakých těch mimokariérních modů nebo něco? Těžko říct. Bonusové zkušenosti na jeden zápas? Už se těšíš na první výměnu? What? To je asi do multiplayeru, možná nějaké hlášky a přezdívka, myslím. OK. Tak dík, no. Pak tady jsou nějaké další věci, které můžeme získat. Ale nic moc extra zajímavého. A tady to jsou prémiové. Když byste měli tu prémiovou verzi, tak ještě získáte nějaké odměny navíc. Já mám jenom tu normální, bezplatnou. OK. Tak jsme zpátky v Mexiku. V minulém díle jsme si odemkli ty nové doplňky speciální, které si můžete aplikovat a získat tím nějaké ty atributy navíc, což určitě bodné a pomohlo to. No ale tady jsem říkal, že v tomto měsíci si dáme odpočinek, ale samozřejmě můžeme využít trénink nebo případně nějaké speciální akce, pokud by byla někde relativně poblíž, anebo se naopak posunout někde směrem k tomu příštímu turnaji, který nás čeká. Takže pojďme na to. Ještě tu mám dva nějaké, oni se zase prorotovali nějak, to jsou nějaké jiné, než si vybavuju. A jsou tu zase voleje, to jsou skoro všechny tréninky voleje. No, jako neumím to, takže bych to měl jakoby trénovat, ale myslím si, že to nepomůže. Tak pojďme makat. Tohle bude asi klasika. Což mám dělat? Jo, mám prostě jenom dokonale načasovat ty voleje, takže to vím, že dopadne tak jako ty předchozí případy. Teď jsem to zkusil rychleji, o zlomíček vteřinky jsem to zkusil rychleji zmáčknout. A bylo to zase brutálně rychle, tohle prostě trefit. To nevím. Opravdu jak. Ani jeden splněný, oh jeden! Ne, tady tohle ani nemá vůbec smysl. Já jsem úplně zapomněl, že to je tady tenhle, který prostě nesplním nikdy. Nikdy v životě, ani náhodou. Výskřička naděje tam stoupla. Nemá smysl. Pojďme si odpočinout. A že bychom se posunuli, jako teoreticky, pokud my máme ten turnaj v Japonsku, tak teoreticky z Mexika budeme do Japonska potom opačným směrem blíže, než kdybych cestoval do Evropy a pak z Evropy do Japonska. To bude podle mě možná ještě trochu dál. No, zkusme to nechat takto. O dvě pozice klesám. Bohužel jsem vypadl z top 10. Jsme v listopadu a tady už je ten turnej, kterého se musíme účastnit. 13% půjde dolů, ale to je ještě, řekněme, OK. Oh, to je ATP. Já jsem se lekl, to je ATP Masters 1000. Já jsem se lekl, že mám odemčené už nějaké ty vyšší turnaje. Ne, OK, OK. Tohle je ale pro nás přednější a důležitější. Tokyo Bay Open. Cherry Blossom Stadium. Nicméně předtím se podívám, jestli tu není něco jiného než voleje. A stará škola. OK. OK. Pokud tam nejsou voleje, tak dobrý. Ne, to je ten skleněný panel zase.
Ten skleněný panel zase. Zatrácená práce. Tak to asi nebudu o moc úspěšnější tentokrát. Můžu si vybírat údery, jaké chci. Oh shit. Akorát musím dávat kontrolované a stylové a... trefit to. A... ještě správně. Ty vole. Dobrý, beru zpět, že tenhle zvládnu. Nezvládnu. Ani náhodou. Ať mířím jak chci, sebe víc doprava. Prostě nelítá to doprava ani náhodou. A teď jsem to ještě špatně trefil. Poprvé, ale už mám polovinu chybných a to jsme rozbili první skleněný panel. A bude jich tam mnohem víc. Ty vole, jsem zapomněl, že... to poletí teďka opačným směrem. Ou, a teď jsou ještě mrňavé, no výborně. Ty vole, jsem trefil úplně tu horní hranu. A teď zase jsem netrefil tu sílu, prostě ani náhodou. Teď zase to letí úplně jinam, protože se snažím, abych trefil tu sílu, to kolečko, jenomže tím pádem netrefíte to zelené, tu přesnost, a letí to někam pryč. Kašlu na ty tréninky, tohle není na moje nervy. Pojďme na turnaj, tady si trošku spravíme nervy, doufejme. Nějakým pěkným zápasem, Tokyo Bay Open, pojďme na to. Tak jsem tady, David Zelníček, tak s ním už jsme se dlouho neviděli. Tak se zase potkáváme, 39. je v tuhle chvíli pro mě příčka 12. A jdeme na to. It's a beautiful evening and the crowd is ready to enjoy great action on the court. Ladies and gentlemen, welcome to the mega stadion. Zajímala by mě kapacita tady. 8 stupňů jenom. Tak docela kosa teda. Tak to se bude muset pořádně hýbat. Ať se zahřejem. Zelníček nemusí. Toho kašlem. Ten ať je klidně zmrzlý, ať ho porazíme. Takže půjdeme na to. TS 500 turnaj. Mistr Zelníček. Ty vole. Mi přijde, že čím mám vyšší ty atributy, že ten tenista více sebou mrská a hýbe se. Přitom, když odpalujete ten míček, což by asi měla být jakože nějaká výhoda, ale mi to přijde naopak jako nevýhoda. Strašně špatně se pak míří nějak. Ty vole, zase úplně jsem odletěl někam dopryč. Zelníček se hodně nějak od našeho posledního setkání zlepšil. Absolutně na něj nemůžu vyzrát, ale tenhle lobík by to měl vyřešit, nicméně na první zápas a první výměnu brutální bude pokles únavy. Oh, týpek jde na síť. To on dělával, myslím, vždycky. Oh, škoda, moc nechybělo. A trefilo by se to do kurtu. Zase jde na síť. Zkusím... ne. Na to nejsem dostatečně dobrý, aby ty údery lítaly ke kraji. On to stihl ještě a frajer úplně v pohodě, s klidem. No, tak Zelníček hodně naspeedovaný. Opět atributově vypadal mnohem hůře než spousta našich nedávných soupeřů, ale... hraje se proti němu mnohem hůře a je to mnohem těžší. Na poslední chvíli mi analog sjel. Protože vy s ním pohnete do určitého místa a tam to musíte držet jakoby pořád. Což je těžké, aby to se nepohlo ani o chloupíček ten analog. Že nejste nijak zapření, protože to nedáváte jakoby úplně třeba doprava, kde se to opře o ten ovladač. Ale jste v nějakém takovém bodě mimo. No... to jsem nechtěl, ale taky to může zabrat. Mi to omylem stělo z top spinu na lob. Ale dosáhli jsme toho, co jsme chtěli nakonec.
No bylo jasné, že to půjde do autu. Co to bylo? Někomu se to nelíbí. Oh. Chytře to nechal. Věděl, že to asi poletí do autu. Tak to nezahrával. A dobře udělal. Teď mu to nesedlo úplně, ale to já neumím potrestat. Takovouhle chybu soupeře. Velice těžké utkání. Velice těžké utkání. Velice bídná trefa, ale pomohla. Teďka spousta týpků proti nám hraje se zlatýma raketama. Nevím, co to je za moderní trend. Nechceš teďka sám na síť, tak tě tam vyženu já. No, to nebylo úplně na síť, ale... Úder byl dostatečně krátký na to, aby už to další doskočení nestihl potom nabrat. To bylo pěkná vratka a ještě jednou mu to vrátím. Ne, teď už to chce na opačnou stranu a silově a trefit to dobře. Ou, pěkně to zvládl zase. A tohle už nemůže. Tohle už nemůže. 6-3. Ou, tak to byl return jako prase. Tady byl bez šance. Arena síť. Zkouší to, co mu šlo předtím. Ale prohodím ho tam, nedokáže se napřáhnout. Tak pár vítězných míčků po sobě. Chybička. Teďka už je trošku rozhozený. 9-3, mám 6 match ballů, no. Na to, jak hraje dobře, tak to skóre teďka neodpovídá a je to vítězství. Vyhraj 50 zápasů, když jsi online? Jako, nejsou to online zápasy, ale jakože mám být online jako... To snad ani nejde na Steamu nebýt online, ne. Každopádně... Achievement a poražený zelníček. Jo, my jsme s ním už hráli tolikrát, že mě zajímaly nějaké statistiky. Vzájemné. Historické. Co nám to chybí? Ramáme, rukojeť nemáme, takže podle mě jsme odemkli i ten poslední důležitý doplněk a můžeme během turnaje? Karel Veselý. Karel Veselý, no uvidíme. Jednou jsme s ním hráli a bylo to brutálně těžké, pak jsme s ním hráli a myslím, že to bylo lehké, tak uvidíme, co teď do třetice. Vypadá to, že můžeme během turnaje se podívat na ten doplněk. Takže poslední třetí doplněk, který nemáme, ještě rukojeť a ta vypadá, že nám zvedne sílu, reflexy a podání. No tak. Tyhle se mi to zdá nějak malé, ne? Já mám 48. Já mám 48 sílu. A když si to zvednem o 4, tak mám 45 minus 3? To nedává moc smysl, ne? OK, pojďme to aktivovat. Teďka mi klesly ty schopnosti, nebo co? OK, ono když jste na tom určitém konkrétním doplňku, tak ono vám to smaže a schová všechny ty ostatní. Takže jsme na 52, OK, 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 no, tak se nám to zažlutilo celé. A tu aktivní dost nemůžeme mít, protože... protože... Vybav se třemi doplňky ze sady dovedností 1, čímž si odemkneš jednu z následujících dovedností. Sady dovedností jsou k dispozici pouze u doplňku třetí úrovně, jasně, takže já to vůbec nemám, protože my máme doplňky první úrovně, takže bych musel mít nějaké lepší a teprve pak něco budeme tam moci řešit s těma dovednostma. Jaké tu jsou jen tak mimochodem? Tvůj první volej v rámci výměny je účinnější nebo parádní podání během gameu, ve kterých podáváš se tvá podání stávají čím dál účinnější? OK, to už budou fakt jakoby takové nějaké opravdu silné dovednosti a na ty si budeme muset ještě počkat. A jdeme na Karla. S ním jsme taky párkrát hráli.
A pozor. Tak beru zpět. Minule jsme narazili na pár hráčů, kteří po hodně dlouhé době neměli 180 cm a 75 kg, tak jsem si říkal, o, že by to nějak opravili. Ale teďka jsou zase zpátky tady ty stejné, takže asi ne. Ale to je naprosto vedlejší, než se jde na tom. O, tak ještě, že to netrefil, protože tohle by letělo po léně, tam bych se asi nedocoukal. To vypadalo na krásný úder, ale naštěstí pomohla síť. Zapomněl jsem se podívat na únavu před zápasem, super. To nedáš. To dáš? A tohle nedám já. Výborně. To je úplně vždycky. Když mi někdo nahraje na otevřený kurt a úplně jednoduchý zakončovací úder, tak to prostě nedokážu nikdy chytnout. Na nic jiného než na červenou. A z jednoduchého vítězného úderu je ztráta míčku. Oh. Veselý otáčí. Tak tady moc nechyběla, bylo by to krásné podání. Jsem zvědav, jestli se někdy zadaří to ESO. To asi možná jedině v nějakém multiplayeru, to asi proti AIčku nepůjde dát ESO, to prostě podle mě asi chytnou vždycky. A nebo to podání budete muset mít fakt jako brutálně dobré. Takže ještě spoustu atributů nahoru. A zase obrat. Z 1-2 na 3-2 pro změnu. Ten byl pěkný. Ten ale taky. Na síť. A nemusel jsem. Odvrátil to do sítě pouze. 4-2. Plastika. Tak to byla nádhera. Tak to byla krásná výměna jednak a naprosto luxusní úder, co tam předvedl Veselý. Ale oba jsme to zahráli, myslím, moc dobře. Já teda o chloupíček lépe. A teď taky. Teď se daří. Pěkné. Tady jsem měl možná nejblíže ESu v celé kariéře. Šlo pěkně ven z kurtu. S kým teďka přijde poslední dobou, že ty začátky těch zápasů jsou nejtěžší. A teď mám nabito. A samozřejmě klasický červený úder. Tohle už ale nezvládne. A Veselý je poražen. 10-3. Opět nejtěžší ten úvod toho zápasu, pak už se to trošku zvedlo. Ale 60% potřebných splněných opět tradičně určitě nemám. Tam jsem byl pod 50 možná dokonce. Takže uvidíme. Radost tradičně velká, protože tohle je postup do finále. Myslím, že se hraje na 3 kola. Tak, zkušenosti, nějaké ty mince.
Něco máličko mincí, další doplněk. A pozor, odemkl jsem Prahu odpoledne, což nemá pro kariéru žádný jako význam. Je to jenom asi pro nějaký ten normální, obyčejný zápas, co si dáte mimo kariéru. Ale, OK. 61% bez zranění a finálové utkání s Kasianem Guzmanem. A je to finální utkání nejen tohoto turnaje, ale celé té úrovně. Protože pokud to splním, budu mít splněno už úplně vše. A čeká nás posun na další úroveň, tak to pojďme zvládnout a nepohnojit. Tady to máme. Japonští fanoušci, doufejme, připraveni na parádní zápas. A pak bychom se měli soustředit asi určitě na tisícovky. Předpokládám, že ty budou potom v těch úkolech na vyšší úrovni. Protože se člověk postupně samozřejmě posouvá. Je to tady, dámy a pánové. Je to finále. Tentokrát hodně důležité finále. Navíc už tam potom v prosinci není žádný další turnaj, takže pokud to chceme stihnout v rámci této sezóny, tak tady to musíme, ty vole, opravdu zvládnout. Ty vole. Pěkný, pěkný. Ještě to stihl. A out. A odečte mi to, ne? Jo, v klidu. Veru 2-0, odečtěte mi. Procenta. Chybička, nervózní. Out, teďka chyba při prvním podání. Druhé už bylo trošku slabší. No. Stejnou mincí jsem mu to vrátil. Výborně, poprvé jsem se dostal na 50%, když vedu 4-0. Zatím v pohodě. Většinou ty začátky bývají nejtěžší, teďka... ty vole, teď se rozjel asi. Ty vole, no. Teď se naštval a rozjel se. Ty vole, teď začíná úplně brutálně silné údery dávat. Nestíhám lítat po tom kurtu ani. Pěkná. Ještě to odvrátil, ale tohle už neměl. Jo, teď už mi ani za vítězný míček nedají ani plus procento nahoru. Zpátky. Ne, do středu ne. Teď tam má volno. A pořád to ještě kryje všechno, tohle už nemůže. Může, ty vole, frajer. 6-1, 1% k dobru. To vypadá slibně, to vypadá slibně. Ohoho. Teďka série moc pěkných úderů. No, teďka ty doplňky a nová úroveň a všechny ty atributy, které pomohly, jsou znát. A to díravé tričko už bych chtěl fakt vyměnit. A... pozor. Je to tam. Achievement, že jsem dosáhl toho statusu vycházející hvězda. Guzman vydrcen ve finále. Víceméně si ani neškrtl, když nepočítám jednu výměnu, kdy tam zahrál pár super úderů silných. Tak jinak to byla bída víceméně. Tohle bylo taky pěkné, jak to na poslední chvíli stihl.
ale jinak teda nic moc. Takže pětistovkový turnaj úspěšně ukončen v Japonsku a tím pádem celá tahle úroveň hotová. A raději nechci ani vědět, co budou za úkoly na té další úrovni. Tam už to bude asi hardcore. Diváci nadšení. Sledují vycházející hvězdu, no. Něco si přejte. Ne, až budu padat, tak si něco přejte. A vracím se zpět do top 10 na 9. pozici. Status hráče se zlepšil, aktuální status vycházející hvězda, tak se na to pojďme podívat. Máme tu nové podcasty. Kde to bylo? To bylo někde tady? Tvorba hráče, vítej ve světě tenisu? Cože? Počkat, to je první rok, aha, ono to není seřazené. Je to respektive seřazené opačně. A povedlo se ti dosáhnout statusu něčeho? Víš, v tomhle sportu je náročné vyplnit po očekávání. Ono to nejde, myslím, přehrát, aby to hrálo na pozadí, že? No, tak. Pokecejte si, nic extra zásadního tam není. Takže. Status hvězda je další. Mám vyhrát 4000-kové, to jsem čekal. 3 zlaté speciální akce, možná. 3 platinové tréninky bez šance, pokud to nebudou jenom nějaké ty normální. Vyhrát ještě 2 pětistovkové turnaje, pořád ještě ty pětistovkové. A dostanu se do první 25 ve světovém žebříčku, což máme. Aktuálně jsem na 9. pozici, takže to bychom měli. Pojďme se ještě podívat, počkat, to je prosinec, už mám prosinec, tak ten prosinec bych už měl odpočívat, protože tady stejně nemůžu, ne? Tohle už je... hvězda musím být, no. To už jsou ty hlavní turnaje, na to musíte být hvězda, takže tohle je ještě poslední věc, co nás jakoby drží, jakoby, abychom se dostali na ty reálné turnaje. Ty největší na Grand Slam a tak dále, myslím. Od statusu hvězda už, myslím, se můžeme účastnit čehokoliv, což by bylo fajn. Takže tady si dáme určitě odpočinek. Podívám se tady na žebříček na konci, no tak to se podíváme potom prosinci až. Teď se pojďme podívat ještě na ten doplněk odemčený, jestli tu není něco jako, co by fakt stálo za ty prachy. Máme více jich dokonce. Jo. Pokud budeme mít nějaký na vyšší úrovni, tak OK, možná. Ale teď prostě ta stovka je prostě příliš moc na to, že nám to jenom něco trošku zlepší a něco jiného zhorší. Tohle se prostě nevyplatí, když už nějaký ten doplněk máme ho měnit za jiný na stejné úrovni, i kdyby tam doplňoval trošku jiné atributy. Takže to bychom taky měli. Pojďme si odpočinout. Nebo dát ještě trénink? Teďka vlastně ještě můžem už rovnou plnit ty platinové. Základní údery. Budou samozřejmě zase těžší. Určitě tam ten čas zase, nebo ty počty pokusů a tak dále. Ty vole, 30. Aha. Jo, a musíme trefovat úplně ty růžky, kde... Já nedostřelím prostě. Ani ty krátké. Je to ale na čas, takže tu nemusím řešit neúspěšné pokusy. Takže teoreticky možná. O, co? Ježíš, já jsem blbec. Já jsem teďka nevnímal vůbec to, že to je na to pořadí. Já jsem prostě myslel, že to mám prostě trefovat. A ano. Musíte samozřejmě postupně od jedničky po pětku. A teď ta čtyřka, to bude asi nepříjemné, no ano. Nechci, aby se tak hýbal dopředu při tom úderu, proč to dělá? Stůj na místě! Zatracená práce. No, mám 4 z 30. Předtím jsme měli 12. Na předchozí úrovni, teďka už musíte mít 30.
ty tréninky budou úplně masakrální. Tohle by možná mohlo jít, tyhle čtyři, až na ten poslední. Tyhle, kam to letí? Tak snaž se trochu. What? To míření mi prostě pořád nejde do hlavy. Ty myčky se lítají úplně kam chcou, bez ohledu na to, kam míříte. Do prčic, teď samozřejmě zakopnu na tom myčku. Se vracejí ke mně od sítě. Ještě 2 minuty, no. Což je polovina v podstatě, myslím, že jsme měli 4 v začátku a jsem teprve na 8:30. Yes, ten je hodně vzadu, ten je hodně vzadu. Tam to netrefím. Ani náhodou. Silový. OK. Kraťas. Nedokonalý a letí pryč. Neznervozňou ty míčky, co mám u noh. Jo, jasně, v klidu. No. Posledních pár sekund. Jako jsem hodně daleko od splnění. Ale pořád nejsou to voleje, tak jako nějakou šanci tu mám. 10 mi nakonec chybí, myslím, že tady ještě je šance, takže tady dám opakovat, protože tady možná, když od začátku začnu dobře, tak je šance, takže pojďme začít, držte palce. Já se musím soustředit prostě na to, že když chci trefovat ty úplně nejvzdálenější místa, prči, za teď samozřejmě na začátku to hnedka podělám a už se to celé veze a už je to háj. Ještě OK. Já se musím soustředit na to, že když potřebuju trefit ty vzdálené, tak potřebuju okamžitě po tom, co vyflusne ten robot, ten balon, tak držet ten úder, abyste nabrali tu sílu co největší a stihli jste to kolečko zkompletovat. Tyhle jsou nejtěžší, ty prostřední. Ty prostě nejdou trefit, tam prostě se strašně těžko míří. A je to pruser. Ale oni jsou všechny těžké prostě. Mám 4 pořád a už je minuta v háji. To prostě nesplním nikdy. 23 se mi povedlo. Myslím si, že ten začátek byl nejhorší. No, ještě jeden poslední pokus tomu dám a pak už to opravdu kašlu. Je to strašně dlouhé, zabere to strašně moc času a je to mega brutálně těžké. Je prostě dobře třeba začít, nepohnout ten úvod, nestratit příliš mnoho času a ani jsem to nedořekl a už jsem to celé rozesral. Nejhorší je, že prostě když už víte, tohle bývá v hodně různých hrách, nějaké takové tréninky a něco podobného, a vy když už víte, že jste to podělali úplně a že už nemáte šanci to dokončit, tak se bohužel nedá to dát opakovat. Buď to můžete vypnout úplně, jakože vzdát, a nebo to prostě musíte dojet x minut s vědomím toho, že víte, že to už nejde splnit, protože jste ztratili tolik času, že to prostě neskompletujete, ale musíte to přesto zbytečně hrát, což je taky trošku hloupé, ale dobrý úvod teďka, dobrý úvod relativně. Trefím to na dokonalou, mířím, to je prostě v háji. Zbytečná časová ztráta, úplně ne. Ale furt jsem na tom nejlépe asi ze všech pokusů zatím. Ty prostřední, prostě tam se vždycky zaseknu na 100 let. To prostě trefit do prostřed. To prostě nedám. Tak bohužel ani tentokrát. Měl jsem to dobře rozjeto, teď jsem se tady skoro minutu zasekl na jednom kraťasu, který byl úplně brutálně zasít a... No, to bychom měli, dámy a pánové. Pro dnešek je to vše. Já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně, skládejte básně a příště na viděnou. Naslyšenou. Tak to byla jízda. Snad jste se bavili, já doufám, že ano. Díky za pozornost a mrkněte i na další videa, která vás třeba také zaujmou. Playlist série, pokud nějaký je, najdete na levé straně obrazovky. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr. Najdete ho uprostřed. Díky.